Zkuste se v Rychnově nad Kněžnou zeptat, kde mají auta nejraději. Zcela jistě uslyšíte o Lipovce. Autocentrum, které je hýčká a opečovává více jak čtvrt století. Pro největšího regionálního prodejce vozů tradiční značky Škoda Auto pracují zkrátka srdcaři. Pro nás v Autocentru Matrix jsou auta životní láskou, která ovlivňuje náš přístup k zákazníkům a jejich vozidlům. Stejně rychle, jak se vyvíjí automobilový průmysl, tak rychle se vyvíjí i naše služby. Není nic, co by nedokázali vyřešit. Showroom i moderní dílny jsou pod jednou střechou, takže všechno běží jako na drátkách. Lidé do Autocentra jezdí nejenom pro nová vozidla, ale také kvůli řadě služeb, jako jsou garanční prohlídky, klempířské i lakírnické práce nebo STKčka. A na své si také přijdou milovníci veteránů. Naše Autocentrum Matrix vlastní ještě jeden speciální autosalon, který je sbírka historických vozidel. Sběratelskou vášeň Libora Buriana odstartoval vůz Škoda Tudor Roadster z roku 1950. Automobil zrenovoval jeho tchán a věnoval ho svému prvnímu vnukovi, pokračovateli rodu. Brzy k němu přibyly další skvosty, takže dnes kolekce zahrnuje 16 historických unikátů. Je tak přehlídkou toho nejlepšího, co vyjelo z bran závodu Škoda Auto v nedalekých Kvasinách. Jsem nadšený z toho, že mezi námi jsou lidé, jako je Libor Burian, lidé, kteří vědí, že historie je součástí naší budoucnosti. A můžu prozradit, že již brzy dojde k otevření nového muzea, kde budou všechny exponáty vystaveny. Sbírka veteránů se stane rodinným pokladem, který bude předáván z otce na syna. Jmenuji se Josef Plodek, v autoservisu Lipovka jsem pracoval od roku 1975, auta mě bavila již od základní školy. Jmenuji se Roman Plodek, tohle je můj taťka a mám to v podstatě stejně, auta mě bavila vždycky a tady už pracuji na 20 let. No, už odmala jsem nechtěl dělat nic jiného, v podstatě už ve školce jsem věděl, že mě zajímají jenom auta. Díky tomu, že jsem se učil ve výrobním závodě AZMP Kvasiny, jsem měl možnost vidět, jak se auta vyrábějí od samého začátku. To mě bylo velice dobré při další mojí práci. Automechanici to měli dříve jednodušší, ale na druhou stranu ty staré auta vyladit, aby všechno perfektně fungovalo, potřebovalo taky velkou praxi a zkušenosti. Něco bych určitě zvládnul, ale ty zkušenosti jako ty starý chlapy, který nás to učili, bych neměl. Dříve stačilo jenom dobré nářadí. Dnes automechanici nemůžou opravovat bez diagnostiky. Často se dostávají mechanici také do časového stresu. Tím, že vlastně ty novinky přicházely postupně, tak se to dalo velmi dobře zvládat. Těch modelových řad nepřibývalo tak rychle. Auta jdou dneska tak rychle na svět, jo, a tím pádem, když se máme naučit všechny ty motory, všechny ty problémy, které se na to můžou vyskytnout, tak je to docela složitý občas. Prostě není den, aby jsme se naučili něco nového. Dnes už neumím poradit. Na původních autech bych dokázal ještě lecos, ale tím, že jsem přerušil už tu práci důchodem, tak už si neumím představit, že bych nová auta mohl opravovat dnes. V podstatě to auto dělám ze předu do zadu celý, takže baví mě na tom i to, že na tom autě spravím všechno. Když přemýšlím, jak to bude vypadat s auty za 10 let, myslím, že ty klasické auta, které spravujeme dneska, v nějaké formě pořád budou. A uvidíme, jak to nahradí elektrické auta, po případě vodík. Není výjimkou, že v Autocentru pracují otec se synem. Nebo, že se do něj vracejí zákazníci několika generací. Profesní vztahy přerůstají v přátelství. Zkušenosti jsou obohacovány inovacemi. Především díky lidem, kteří v Lipovce pracují, dojedete s vozy z Autocentra Matrix dál.